Dáme si 120. narozeniny, zamíříme za modulovou železnicí na Slovensko. Rozumím, ať ponukám MN 84003. A oživíme osobnosti, které měly rády vlaky. Dovolte mi, abych vám tímto představila pana Josefa Fantu. Sláva nazdar výletu, tak pražské hlavní nádraží je zastřešeno, což je pozitivní zpráva a já miluju pozitivní zprávy. No, já mám taky ráda pozitivní zprávy, no ale další pozitivní zprávou třeba je, že začíná nový pozorvlak. No, zda je to pozitivní, to raději necháme na divácích. Víš co, já startuju na Slovensko na jedno bezva setkání a ty to tady odstartuj. No tak jo, no. A my začínáme velkými narozeninami. 120 let, přesně tolik let slaví místní dráha mezi Poličkou a Žďárcem u Skuče. Takže pozorvlak začíná. Přesně taková železniční paráda se odehrávala 2. září na místní dráze mezi Poličkou a Žďárcem u Skutče. Byl totiž k tomu nanejvýš příhodný důvod. 120. výročí místní dráhy mezi Poličkou a Žďárcem u Skutče slavíme právě v dnešní den. Toto datum bylo vybráno, protože předpokládáme, že 6. října, kdy projel ten první vlak mezi Poličkou a tehdy Skutčí, jak se jmenovalo nádraží Žďárec u Skutče, by už mohlo být horší počasí. Jak vidíme, není to úplně ideální, ale návštěvníci přišli a doufejme, že oslavy důstojně oslavíme. Program, za ten píšeme 1. K vidění bylo mnoho drážních vozidel, která si návštěvníci mohli osahat nejen v Poličce, ale také ve Skutči či Borové a s některými si mohli i trochu zajezdit. A koho zajímala historie železnice mnohem hlouběji, ten ocenil železniční výstavu s řadou dobových artefaktů, podpořenou poutavým výkladem. Mimochodem, věděli jste, že se za pomocí telegrafu centrálně seřizoval na dráze čas? Takže krátce před polednem se zapnul telegraf, tak 10 až 15 vteřin. A v momentě vypnutí bylo pravý poledne. Pořadatelé mysleli i na nejmenší. Kdo si chtěl hrát, zamířil do vláčku hráčku trochu zařádit. A nebo se zabavit do kinematovlaku Českých drah, kde jela jedna pohádka za druhou. Díval se medvěd, co hrajou v biografu, když se mu stane taková zvláštní věc. Nás ale nejvíce zajímala historie poličské lokálky a tak jsme s kamerou zůstali u hlavního pódia, kde jsme se dozvěděli řadu zajímavostí. První plány vlastně na poličskou lokálku se objevily v roce 1888 a představil je vídeňský inženýr Vojtěch Matoušek. Koncese na zahájení stavby této železnice byla udělena v roce 1894 a na stavbě železnice se začalo pracovat už téhož roku. Na starosti měl Jan Kubíček z Královský Vinohrad a cena byla 590 000 zlatých. Jirko, dokážeš říct, kolik to asi tak v současnosti může být? Já si myslím, že v současnosti to by byly akorát drobné, jenom ani na nějakou přípravu. Tak samozřejmě jako ve všech případech i zde dá se říct, že ty boje o tu železnici byly veliké. Uvažovalo se o železnici v Poličce již prakticky od roku 1840, od stavby první železnice mezi Vídní a Prahou, kdy jedna z tehdy uvažovaných větví měla vést přes Poličku, nakonec teda vede přes Svitavy. Dále bylo vyprojektováno několik projektů spojení Poličky s železnicí se světem a nakonec tedy byla postavena tato místní dráha mezi Svitavami, Poličkou a o rok později potom prodloužena do Žďárce u Skutče. Náš spolek Poličská lokálka se samozřejmě snaží tuto místní dráhu nějakým způsobem propagovat, snažíme se vypravovat zvláštní vlaky, zejména tedy s motorovými vozy, na tato výročí potom s parní lokomotivou. A myslíme si, že se spolku Poličská lokálka šířit slávu jejich zamilované místní dráhy daří velmi dobře. Ostatně stačí se jen dívat, co připravili pro příznivce železnice a hned je člověku tak nějak veseleji.
Správa železniční dopravní cesty za účasti ministra dopravy Dana Ťoka oznámila, že splnila své sliby a za první rok správy nádraží investovala do oprav a úprav budov či projektových příprav už 215 milionů korun. Letos je na opravy rozpočtováno téměř 600 milionů, takže je vidět, že se už konečně s těmi nádražími něco dít bude a děje. Zahájení oprav se letos dočkají nádraží v Břeclavi, Kuřimi, Hradci Králové, Turnově, Lipníku nad Bečovou, Přerově a Sokolově. Ministr také zhodnotil působení společnosti Grande Stazioni, která podala žalobu na České dráhy, SŽDC a Ministerstvo financí, v níž žádá 1,2 miliardy korun jako náhradu za ušlý zisk kvůli ukončenému nájmu pražského hlavního nádraží. To, co se stalo, tak oni opravili pouze to a zrekonstruovali, z čeho měli peníze, na ten zbytek se nechci říct úplně vykašlali, ale byly to takové, že slibovali, že se s tím něco stane a nestalo se nic. České dráhy představily první ucelenou modernizovanou soupravu pro linku R17 Praha-České Budějovice. Renovací projde do 3 měsíců celkem 70 vozů. To znamená, že koženka se nahradila novými plyšovými sedáky, upravily se podlahy, opravily se okna, upravily se nové záchody, interiéry tak, aby pro cestující to bylo příjemnější na cestování. A dbalo se také na bezpečnost. Souprava je vybavena optickou signalizací, která informuje vlakovou četu, zda jsou všechny dveře uzavřeny či nikoliv. A teď se podíváme do zákulisí vzniku výpravného drážního kalendáře, který vznikal přes 2 měsíce po celé České republice. Tu odrazku trošku dál, ještě doprava. Kalendář českých jak pro 2018 jsme pojali jako ohlédnutí za 100 lety republiky, ale i československých státních, potažmo českých drah, protože železnice, ať se to možná nezdá, tak stála u všech významných událostí této země. A jdem! Jeden ze snímků bude například zachycovat obsazení Sudet Němci v roce 1938. Výpravčí stojí před výpravní budovou, je nevlídné počasí a Němci nahrazují český název stanice německým. Toto je pro změnu výjev ze 70. let, kdy podvratné živly míří na zakázaný koncert pod dohledem státní policie. Snažíme se spojovat to vlastně tematikou vlaků, což je jasný, potom tónováním těch fotografií a takový element, který se snažíme vždycky do každé fotografie dostat, je kouř, ať už to je kouř od parní lokomotivy, kouř cigaret, který dřív v historii byly hodně využívaný a tak dále. A teď si prozradíme, kdo vyhrál trika Pozor vlak v rámci minulé soutěže. Jsem ve 4. největším slovenském městě. Přezdívá se mu Perla na váhu, anebo také slovenský Norimberk. Slováci vědí a chytří Češi se dovtípili, že jsme s magazínem Pozor vlak vyrazili do Žiliny na jedno fajn setkání. Ide o 9. stretnutie TT, stretnutie modulov, ktoré sme usporiadali ako klub železničných modelárov v Žiline. A sú tu pozvané kluby z Maďarska, z Poľska a z Českej republiky. Sú to v podstate spolupracujúce dlhoročné kluby, ktoré s nami nejakým spôsobom participujú na takýchto akciách a zúčastňujú sa ich pravidelne. Jesteśmy z Polski. Přijeli jsme z Polska a reprezentujeme šlonskou skupinu TT, což je oblast v okolí Katovic. Účastníme se tohoto setkání už po druhé a letos jsme přijeli s naší technickou stanicí TC2. My jsme přijeli z Maďarska, z Budapešti, z klubu BTTB. Přivezli jsme stanici Balaton Almády plus jeden traťový modul. Nezapomněli jsme ani na maďarská hnací vozidla a také vagóny.
6,90 od pódia. Právě jsme společně nahlédli do takzvaného layoutu, podle kterého všichni účastníci 9. setkání TT Víkend Žilina 2017 staví své moduly, které naprosto přesně kopírují reálné tratě a železniční stanice. A jde tu o centimetry, aby se zde všechny moduly, které dohromady vytvoří trať o délce 100 metrů, vešly. A jak je možné, že slovenský modul lze bez problému napojit na maďarský, polský či český? V rámci modulov je daná norma, fremonorma, ktorá stanovuje rozhranie alebo čelo, ktoré sa medzi jednotlivými modulmi spája. Každý sa tej normy drží a riadi. Inak by nastal ten problém, že zrazu by sme sa nevedeli takto pekne spojiť a vytvoriť tak pekný layout. Po dnu budovatelství a dnu zprovozňování nastává den D v podobě sladké odměny, tedy ostrých jízd za moře práce nejenom pro modeláře, ale také návštěvníky, kteří se přišli podívat na šikovnost slovenských, českých, maďarských a polských rukou. Prevádzka je postavená podľa grafikonu, ktorý bol dopredu prichystaný práve pre všetky stanice. Simuluje sa reálna jazda vlakov podľa reálneho grafikonu. Chrysov. Rozumiem, máte, ponúkam MN 84003. Akurát nemáme reálny čas, alebo čas je tu na zrýchlený trojnásobne, takže 1 minúta nám trvá 20 sekúnd. Řečí už bylo dost, pojďme se tedy na závěr reportáže podívat, jak probíhal mezinárodní železniční provoz v Žilině. Manipulák 84003 odchod. Je tu drážní kalendárium se zářijovými událostmi. 7. září 1815 se narodil v rodině mlynáře český projektant a stavitel železničních tratí Jan Perner. Perner stojí za stavbou severní dráhy císaře Ferdinanda, trasováním spojení Vídně s Prahou a dalšími projekty. V roce 1845 zemřel vlastní vinou na železnici, když v rozporu s předpisy stál na schůdcích jedoucího vlaku a hlavou narazil do označníku. 28. září 1970 došlo mezi Poříčím a Svárovem k vážné mimořádné události, při níž zemřeli 4 lidé. Čelně se zde srazil motorový vůz M262 a lokomotiva T478 012. Za tragédii stála nedbalost výpravčích Stýnce nad Sázavou a Čerčan. Oba nabídli své vlaky, ani jeden z nich je nepřijal a nakonec je vypravili proti sobě. 5. září to bylo přesně 45 let od vytvoření českého rychlostního rekordu elektrické lokomotivy. Pro pořádek to se psal tehdy rok 1972. Rychlosti 219 km za hodinu dosáhla na zkušebním okruhu v Cerhenicích prototypová lokomotiva E469 030. V současnosti je majitelem lokomotivy Výzkumný ústav železniční. A příště si dáme říjnové drážní kalendárium. Pozor, vlak má sice pouhých 30 televizních minut, které si můžete kdykoliv osvěžit v archivu YouTube, ale na sociálních sítích s námi můžete pobít nekonečně dlouho. Přijďte za námi na Facebook, Instagram a Twitter. Zdraví vás Lucie a Jura. Železnici zdar. Dovolte mi, abych vám tímto představila pana Josefa Fantu, známého architekta. Dobrý den. A dovolte mi, abych představil svou rozkošnou dceru Marii, významnou překladatelku a také publicistku, novinářku, která publikovala pod svým pseudonymem
MAFA. Jak jste jistě poznali, jsme na pražském hlavní nádraží ve Fantově kavárně, kde právě začínají toulky nádražní minulostí, které se zde odehrávají pravidelně zhruba co půl roku. Zájemci se nejenom, že dozvědí řadu zajímavostí, ale dostanou se do běžně nepřístupných prostor a setkají se s nežijícími osobnostmi, které navštívili pražské hlavní nádraží a nebo mají mnohé společné s železnicí. Výborně, jak se máš? Koukám, že jsi ho přivedl i svoji krásnou dceru. Ano, Marie. Celá maminka. No, Alfonzi, dovol mi ještě představit tady naše přátele, kteří se přišli podívat do mé skromné budovy a přišli se podívat, jak to tady krásně vypadá, protože nemají obvykle možnost prohlédnout si interiéry. A nenech se rušit, Alfonzi, pracuj, nebudeme tě vůbec rušit. Tady si, přátelé, můžete všimnout této opravdu překrásné výzdoby. Je to všechno původní mozaiková výzdoba. Co prostor, to úžasný zážitek. Tady jsme v bývalé restauraci první skupiny. Tady by se mi líbila třeba slovanská epopej. Zde by se dala umístit skutečně velmi pěkně. Také se o tom ostatně uvažovalo. Přemístili jsme se do úžasně vyzdobeného kulturního sálu, o němž jen málo kdo ví, že jej pražské hlavní nádraží ukrývá a že jej na pár dní v měsíci proměňuje pro divadlo v unikátní divadelní prostor. A mimochodem, této mašince se říká krokodýl. Krokodýl. Já jsem myslel, že krokodýl je plas a ne nějaká mašinka. Je. Krokodýl je prý nejrychlejší mašinka na světě, tak schválně. Závody zpátky na Smíchovské nádraží. A toto už je vládní salónek, jimž prošly osobnosti milované, ale i zatracované, jako císařovna Sisi s Francem Josefem I., Emma Destinová, kterou doprovázel italský pěvec Enrico Caruso, dále František Ferdinand d'Este, anebo také zde pobýval Kim Il-sung. Salónek navštívil také Tomáš Garrigue Masaryk, který zde měl sochu. Ta pak byla politicky odstraněna a tak si návštěvníci toulek zaspívali jeho nejoblíbenější písničku. Ach, synku, doma lisy, tatíček se ptá. Ora lisy, tatíček se ptá. Ora lisy. Děkujeme za vaši pozornost a přejeme krásný zbytek dne. Nashledanou. Akce si myslím, že byla teda hodně vydařená, že teda člověk má i tu možnost nahlídnout jakoby do těch prostor, které jsou teda běžně veřejnosti nepřístupný. A jinak, co se jakoby týče výkladu a jakoby celé tyto akce, tak jako hodnotím to jako velmi povedené. Jak se ti tady líbilo? Hodně. Mně taky moc. Je to krásná prohlídka. Moc pěkný a jsem se chtěla podívat tam, kde se normálně nepodívá. Z nádraží jezdím jako často někam vlakem na výlet, ale sem se člověk nedostane, no. Pokud se také chcete podívat tam, kam není běžným cestujícím na pražském hlavním nádraží vstup povolen, sledujte webové stránky pro divadla, které v nejbližších dnech ohlásí další termín toulek nádražní minulostí. Užijte si je. Rychlík 27 z Bratislavy do Žďáru, Havlíčkova Brodu, Čáslavy, Kutné Hory, Kolína a Prahy Střed. Pravidelný odjezd 8 hodin 30 minut přijede na druhé nástupiště. Je úterý 21. března 1972. Je přesně 8 hodin 10 minut. Meteorologové slibují, že bude hezký, jasný březnový den. Dnes oblíbený žánr, hraný dokument, si vyzkoušel Ústřední dopravní institut v polovině 70. let minulého století. Jeho tématem je rekonstrukce jedné z největších železničních nehod v Československu. Stala se v pátek 11. prosince 1970 u stanice Žikonín. Osm hodin 12 minut.
8 hodin, 12 minut, 30 vteřin. Osm hodin, 18 minut. 8 hodin, 27 minut. Osm hodin, 30 minut, 7 vteřin. Rychlík 27 odjíždí z Brna hlavního nádraží. Osm hodin, 40 minut. 8 hodin, 50 minut. Devět hodin přesně. Devět hodin 15 minut. Mezi stanicemi P a Z je umístěna hláska M. 9 hodin 20 minut. Kolem hlásky M projel nákladní vlak 4028 do stanice P. 9 hodin 25 minut. Vlak 4028 zastavuje před vjezdovým návěstidlem stanice P. Čelo vlaku není ze stanice P vidět. Proč autoři filmu zaměnili datum, zůstává záhadou. Stejně tak jsou změněny proti skutečnosti přesné časy, anonymizovány stanice Žikonín ve filmu P, hláska Níhov ve filmu M a stanice Vlkov u Tišnova ve filmu Z. Také lokomotiva S 489 0094, kterou za chvíli uvidíte, byla vyrobena až 2 roky po nehodě. 9 hodin 27 minut. Ze stanice Z je vypraven násled 918. Devět hodin 31 minuta. Násled 918 zastavuje u hlásky M, aby mohl nastoupit mistr tratí, který se neoprávněně zdržoval na hlásce. Devět hodin 32 minuty.
Hláskař dovolil jízdu následu 918 do oddílu dosud obsazeného nákladním vlakem 4028. (9 hodin 33 minuty). Rychlík 27 projíždí stanicí P. 9 hodin 33 minuty a 10 vteřin. Násled 918 najel na konec nákladního vlaku 4028 rychlostí 58,3 km za hodinu. Vyšinulo se 9 vozů, z nichž některé zasahují do průjezdného průřezu druhé traťové koleje. V místě k němu se blíží rychlík 27. (9 hodin 33 minuty a 45 vteřin. Rychlík 27 najel do vyšinutých vozů nákladního vlaku 4028 rychlostí 81,5 km za hodinu. Stalo se to v 7 hodin 20 minut na viaduktu Kutiny, který přemostuje údolí říčky. Lehátkový vůz převážně s polskými železničáři a jejich rodinami, vracejícími se z dovolené, se z mostu zřítil do hloubky 36 metrů. Téměř všichni byli na místě mrtvi. Bezprostřední příčinou nehody byla chyba hláskařky, která pustila lokomotivu do obsazeného oddílu, aniž dostala z Říkonína odhlášku za předcházejícím nákladním vlakem. Stál teprve před stanicí. Chybu si uvědomila a upozornila výpravčího v Říkoníně. Ten se však rychlík Pannonia nepokusil zastavit. Oba byli odsouzeni k nepodmíněným trestům odnětí svobody na 6,5 a 4,5 roku. Na jedné straně rozmach nákladní dopravy, na straně druhé nízká výkonnost železničních tratí. To byla realita počátku 70. let minulého století v Československu. Zdaleka nebylo pravidlem vybavení moderním staničním nebo traťovým zabezpečovacím zařízením. A tak na trati, kde jezdily mezinárodní rychlíky, zabezpečovalo jízdu mezi stanicemi jen telefonické dorozumívání. O jehož nástrahách pojednávali úžasné návraty již v 52. díle Pozor vlak. Autobloku se trať dočkala až v roce 1982. O nehodě natočila také Česká televize jeden z dílů seriálu Osudové okamžiky. A příště se seznámíme s jedním z prototypů lokomotivy ES 499-0. Nevzali vás na železnici coby strojvedoucího? Jste z toho deprimovaní? Kupte si dětskou stavebnici a postavte si v kuchyni vlastní železnici jako Mad Joke. No a skončíme důstojně, jako je důstojná tato památka na syra Nikolase Windtna. No a my máme otázku. Jasně, ptáme se na to, která parní lokomotiva hrála hlavní roli při oslavách 120. výročí místní dráhy Polička Žďárezu Skutče. Pokud znáte odpověď, tak odpovídejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. října 2017. No a my končíme. Železnici zdar! Mikrofon nechce se mnou kamarádit. Tak jo. Já mám taky ráda pozitivní zprávy, no ale další třeba pozitivní zprávou je, že začíná nový Pozor vlak. Řekli jsme se ještě jednou. Víš co, já vyrážím na Slovensko na jedno bezva setkání, jsem to podělal ještě jednou. No a my začínáme obrovskými narozeninami, 120 let a přesně z těch 120 let slaví místní dráha. Škoda. Blbě. No a skončíme důstojně, jako je důstojná tato památka na syra Nikolase Windtna. No a Juro, máme otázku.